A můžeme přistoupit k vyhodnocení nejlepších chlapců v kategorii ročník 2000 až 2002. Martin Votýpka. Před Martinem na druhém místě Dominik Hýsek. A před Dominikem na prvním místě Ruda Svrkal. To jsou ti tři nejlepší v kategorii 2000 až 2002. Zatleskajme jim a popřejme hodně dalších sportovních úspěchů. Mimo jiné také pěkné prázdniny, kluci. Ještě ta póza strnula pro fotografii, aby se jim to nerozmajzlo. A šup dolů. Další běžci a běžkyně, tentokrát Gorný je mladší žáků 96 až 97. Poslední pokyny před průběhem dává startér a spoluorganizátor tohoto memoriálu Ivoš Kařina. Samozřejmě, že není sám na to. Dalšími spoluorganizátory jsou Aleš Sikora, jak říká komentátor a moderátor tohoto memoriálu David Holman, prezident Kuřimské vědecké ligy. No a to třetí jméno už jsem říkal, v podstatě neunavný sportovní organizátor David Holman. Těch, co už jsou v té pubertě, těch už bývá méně, takže i této kategorie se zúčastní, myslím, 4 nebo 5 věců jenom, ale takhle to prostě už s tím dětem chodí. Oni potom zase se ty děti kolem těch 15-14 s tím sportem nebo s tím běháním na chvíli rozloučí a prostě jim se vrací. Někteří až v kategorii veteránů, to tak čekám, že přijde na mě. Jo, běží, komu fandí. Pojď. Dobrý. Na třetím místě v kategorii ročník 98-99, čili přípravka dívky, se umístila Melisa Šlagerová. Je, Meliso, promiň, Meliso, strašně se omlouvám. To, ano, fopa. Třetí místo ti patří Štěpánce Badinové. A Štěpánku jsme málem obrali o třetí místo. A ty, Meliso, musíš vzít za vděk s místem druhým.
Melisa Šlegrová, druhé místo. A nejvýš si vyskočí Petra Pikulová. První místo. Tak to jsou tři nejlepší běžkyně v kategorii přípravka. Zatleskáme jim. Holky, děkujeme. A stupínky jsou volné pro kluky. Pánové, třetí místo mezi vámi v přípravce obsadil Jirka Přikryl. Pro zajímavost, čas 2 minuty 12. Před Jirkou doběhl Tomáš Votýpka. A třetí na stupně vítězů doběhne ten, který v závodu naopak doběhl první. A kdo to je, to nespletu, je to Michal Zamazal. Michal Zamazal, první místo. První přípravce. Tak ještě raději ověříme, protože máme normu omyl, jeden omyl na 10 let a už jsme si ji dneska vybrali. Na třetím místě Veronika Zamazalová. Druhé místo patří Katce Fialové. Říkám patří, ale samozřejmě to nic neznamená, to je jenom dočasné, příští rok tím, že patří třeba první místo, to nemáš na furt. Katko, zatímco teda Karolínka Novotná by to tak nejraději asi nechala, ta vyhrála, tak by chtěla, aby to bylo pořád. Karolína Novotná, první mezi mladšími žákyněmi. Holky, děkujem. Kluci, tleskáme holkám. A teď zase holky budou tleskat klukům, mladším žákům. Na třetím místě doběhl Michal Pešek. Druhé místo patří Michalu Dvořáčkovi. A vítězem se stal Honza Šandera. To jsou tři nejlepší borci v kategorii mladší žáci. Tentokrát to budou starší žákyně. Mezi nimi, jak už jsme předesílali, u těch děvčat to nebývá v tomhle věku žádná sláva s účastí, ale o to lepší sportovní výkony většinou tady vydáme, protože ty, co přijdou, ty umí běhat. Tentokrát Martinka Karasová statečně bojovala mezi muži, abych tak řekl. Tedy patří to uznání, i když by raději viděla kolem sebe aspoň ty dvě na těch stupíncích vedle. Chápu, chápu. Ale cena ti patří po zásluzek. Zatleskejme Martině o to víc. A jak pak dopadly ty kluci, co s tebou běželi? Mezi nimi na třetím doběhl vítěz Sikora. Druhé místo patří Kubou Duškovi. Jakub Dušek, časem 3 minuty 30. A na prvním místě, kdo doběhl na prvním místě? No kdo jiný než Ondra Jelínek. Nejlepší mezi staršími žáky, Ondra Jelínek. Tak a to bylo vlastně pro tuto pozdě odpolední chvíli všechno. Zatleskejme klukům. Je to poslední potlesk před hlavním závodem. Děkujem, kluci. Kdo má čas? Může počkat, kdo bude běhat, jde se rozsvičovat. Kdo se chce podívat na Jungmannku na zahraniční slavnost, už spěchá, protože tam vystupují zrovna All X. A na hlavním závodě v 18.00 s vámi běžci i diváky
Jsou dneska na trati.